Koterovská, ta dlouhá, překrásná ulice na Slovanech, velice významná tepna města Plzně, tak to je místo, kde se také nachází ty nejlepší adresy. A právě tady začínáme dnes natáčet v Centru pro zdravotně postižené Plzeňského kraje. A hned vám představím paní ředitelku Petru Bednářovou. Dobrý den. Dobrý den. Jaké je poslání vaší činnosti? Naše organizace je registrovaným poskytovatelem sociálních služeb. Máme střediska nejenom tady v Plzni, ale vlastně v celém plzeňském regionu, v Domažlicích, v Tachově a v Rokycanech. Paní Bednářová, jaké služby poskytujete svým klientům? Naše organizace má registrované 3 sociální služby. Odborné sociální poradenství, osobní asistenci a sociálně aktivizační služby pro seniory a osoby se zdravotním postižením. Zde v Plzni poskytujeme pouze 2 z těchto služeb, a to odborné sociální poradenství a sociálně aktivizační služby pro seniory a osoby se zdravotním postižením. Druhá služba, kterou jsem zmiňovala, zní tak nějak název obludně, nicméně pod tímto se skrývají počítačové kurzy, ergodílna, kroužek dovedních rukou, kde se schází pravidelně naše seniorky každý pátek, a tréninky paměti. Teď jsme v takové zasedací společenské místnosti, která neslouží jen vám, ale vy také půjčujete dalším potřebným. My tento prostor poskytujeme i pro jednotlivé organizace, zájmové organizace zdravotně postižených. Například pro svaz tělesně postižených, nyní nově pro svaz, který je pod SPCH, pro Reha Onko a tak dále. Každý z nás má někoho v rodině nebo někoho zná, kdo je zdravotně postižený, takže každý z nás ocení to, že tady jste. Do jaké míry byste popsala význam vaší přítomnosti v Plzni? Já si myslím, že naše organizace je velice vyhledávaná, zvlášť co se týká odborného sociálního poradenství, které zároveň slouží i v tom směru, že půjčujeme kompenzační a rehabilitační pomůcky. Tato služba je velice prospěšná z toho důvodu, že ne každý má nárok na kompenzační pomůcku, protože se může jednat o krátkodobé stavy, a nebo babičku přivezou z Ostravy, a aby si nemuseli vozit sebou svůj vozík, zbytečně zatěžovat prostor v automobilu, tak si ho můžou půjčit od nás. Pokud vás cokoliv zajímá, tak se podívejte na webové stránky www.czppk.cz. Teď si, milí diváci, prosím, vemte do ruky propisku a napište si adresu Koterovská 154. Že nemáte propisku nebo tušku? Tady je takových věcí mnoho. Nacházíme se totiž na té nejlepší adrese, co se týká velkoobchodu, kancelářského a dalšího zboží, tedy ve firmě Orvest. Tisíce a tisíce položek máte, paní Klencová, ve vaší nabídce, třeba i lepidlo. A vy víte moc dobře, co to znamená přilepit se k tomu, co tak krásně voní papírem, k té velkoobchodní činnosti s papírem a další kancelářskou technikou, a přilepit se třeba i na toto místo, tolik let tady působíte. Koterovská 154, co je u vás nového? Tak u nás nového celkem všechno zůstává při starým, protože na této adrese už jsme 20 let. Jedině co novýho je, že jsme se dožili, nebo vůbec, že letos budeme slavit 25 let na trhu. Takže ono na první pohled to vypadá, že se nic nezměnilo, ale obchod a prodej jde furt dál a vyvíjí se, takže se i firma Orvest musí trhu přizpůsobovat. Ale co neměníte, je podle slov vašich klientů serióznost a přístup ke klientovi. Na tom stavíte stále dál? Na tom stavíme stále dál. Tak naše firma nikdy nechtěla být megalomanská. My jsme vždycky si zakládali na serióznost, na kvalitu našeho zboží, na dobrých cenách a maximálně zákazníkovi víc vstříc jejich požadavkům. Velkoobchod Orvest, to je především hodně práce celého velkého kolektivu pod vedením paní Klencové, která se pyšní například tímto stále ještě aktuálním, velice rozsáhlým, tlustým katalogem, kde najdete nejednu důležitou věc pro vaši kancelář nebo pro vaši domácnost nebo prostě pro vaše potřeby. Stejně tak ale tady je novinka, katalog Škola, který je určen pro mateřské školy, základní školy, opět rozsáhlý, nabitý nejrůznějšími zajímavostmi a věcmi, které zajímají nejenom děti, ale i učitele. A pak to všechno, a nejen to, najdete také na internetu, neboť tam má Orvest svůj e-shop. Paní Klencová, jaká je adresa? Celý náš sortiment naleznete na adrese www.orvest.cz. Na závěr ještě jedna důležitá informace. Velkoobchod Orvest má také prodejnu v Dobřanech na adrese Tyršova 322.
obrovská, je koterovská. Stojím tady na jejím začátku. Je obrovská svojí délkou, ale také svými možnostmi obchodními. Například tady na začátku je velice známá prodejna zahradní techniky. Už vám na vaše vrátka u zahrady klepe nová sezóna. A pan Milan Princl je moc rád, že vás tady může přivítat a že vám může poradit. Poradenství zdarma. Samozřejmě. Zákazník, když přijde a ví, co potřebuje, tak my mu poradíme, jakou sekačku na jeho zahradu. Jeho potřeba je posekaný trávník, ale on neví, co je pro něho vhodné. Tomu dokážeme poradit, pokud si u nás tuto sekačku koupí, jsme ochotni mu ji zavést a u něj na pozemku předvést, vysvětlit, jak se s tím zachází. To je v ceně? To je údržba. Ano, to je v ceně. Robotické sekačky také máte? Ano, máme také robotické sekačky. To je trend dnešní doby. Zákazníkovi instalujeme sekačku na zahradu a jemu potom sekačka seká a on se může věnovat příjemnějším činnostem. Vy tady máte i 1000 různých drobností, samozřejmě vše potřebné pro zahradu, ale máte tu i traktory v nižších a vyšších cenových relacích. Ano, traktory máme jak jednodušší pro menší zahrady, tak potom složitější, které mají technické dokonalosti na vyšší úrovni, za vyšší ceny pro větší zahrady anebo pro komunální využití. A servis? Servis zajišťujeme jak záruční, tak pozáruční. A drobnosti, viděl jsem zákazníka, který přišel a chtěl nějakou malou součástku do nějakého zařízení, takže i drobnůstky. Ano, nástroje, které prodáváme u nás, nebo na které máme autorizovaný servis, dodáváme i náhradní díly. Takže i díky světu pana Princla bude v plném květu vaše zahrada. Teď si připadám jako na výsluní, protože skutečně to je jedna z těch nejlepších adres, kde se právě nacházím. No řekněte sami, koukám se na zadní část budovy divadla Josefa Kajetana Tyla, když se takhle otočím na stranu, tam je synagoga. No prostě jsem v centru Plzně a tady se nachází cukrárna La Bohemia. Každá cukrárna má svoji atmosféru a svoji vůni. V La Bohemia si zakládají na tom, že mají svého cukráře z rodu cukrářského, profesionála, který si pečlivě obstarává suroviny. Například prý, když si tady dáte špičku, tak zjistíte, že má autentickou chuť z La Bohemia. Je prý vyrobena z těch nejlepších surovin. No a zatím samozřejmě stojí přístup majitelky, paní Jiřiny Pasekové, které se zeptám, jaký máte sortiment. Dobrý den. Dobrý den. Tak sortiment máme velice široký. Máme výběr ze spousta zákusků, které jsou z kvalitní šlehačky nebo kvalitního másla, taky tvarohové. Vyrábíme spousta domácích pralinek. Je možno u nás si objednat dort. Můžete si vybrat jakýkoliv. Přijďte ochutnat výborné zákusky, rádi vás obsloužíme, uděláme vám kávu a přijďte si posedět v příjemném prostředí. A pokud se rozmyslíte, že byste si třeba chtěli tady něco pořídit na vaší akci, tak i na to jsou tady vybaveni a připraveni. Svatby, firemní párty a třeba i takové křtiny, viď Stázinko? Ano, mlčení souhlas, to vše můžete krásně dozdobit výrobky z La Bohemia.